Hezký večer, milí přátelé. Doufám, že náš stream funguje naprosto spolehlivě a v pořádku tak, jak má. Vítám vás u březnové krajské schůze pražských Pirátů. Máme dnes nabitý program, takže nebudu dlouze zdržovat, jenom vám představím, co vás dnes čeká. Po krátkém úvodu bude následovat představení nováčků. Pokud mám správné informace, máme zde jednoho nováčka, který by se nám chtěl představit. Poté následuje 10-minutový blok novinek za pražské předsednictvo. Dále v krátkém představí svůj report pražský mediální tým, následován republikovým výborem. Potom už předáme slovo Olze Richtrové, která uvede report za RPčko. A další bod bude zpráva o činnosti volebního výboru Praha, kde se vám opět představí naši volební manažeři Laura s Oskarem společně s Olgou. Poté bude následovat další blok věnovaný aktualitám z poslanecké sněmovny. Nevím, jestli poslanecká sněmovna náhodou ještě nejedná, ale doufám, že všichni včas dorazí. Potom klasicky po sněmovně bude následovat Senát, krátký report za magistrát. Myslím si, že dneska to nebude na celých těch 15 minut, takže možná nějakou tu minutku ušetříme. A předposlední bod bude potom práce s lidmi, kde naši milí koordinátoři ve spolupráci s Blankou Charvátovou a Simonou Bartovou uvedou novinky z této gestce a jako úplně poslední bod předtím, než se přesuneme k případným dotazům a různé, tak je otázka téma integrace cizinců, které uvede Martin Arden. Tak tolik na ten úvod. Já skutečně nechci zdržovat, nechci vás připravovat o čas a vidím, že tady máme už připraveného a přihlášeného našeho prvního nováčka, tak tím tomu předám slovo a poprosím o představení. Takže dobrý den všem. Vidím teda jenom jednu tvář, ale ostatní se snažím představit. Jmenuji se Michal Štorek. Jsem z Prahy, momentálně teda jsem spíš dojíždějící Pražák, protože jsme před čínskou chřipkou se skryli na náš statek tady kousek od Rokycan na hranici středočeského a plzeňského kraje. Nicméně kontaktu s Pirátama jsem už od loňského léta, nějak to pořád nevycházelo, když se napojit, vlastně i na minulé schůzi už jsme mysleli, že to bude možné, ale došlo k nějakému ve změně k programu, takže to neproběhlo. Celý život jsem ajťák. Měl jsem IT firmu do předminulý, já nevím, 5 let zpátky. Nicméně ta práce byla tak unavující, že v jednu chvíli už jsem to prostě nedával, takže jsem to rozprodal. Dělal jsem si prázdniny a teď pracuji na magistrátu jako energetik. A do té Prahy prostě dojíždíme na home office. Pirátům inklinu, protože jsem se spočítal, že to je asi z mého pohledu nejperspektivnější strana, asi čeho si vážím nejvíc. Co je důležité, je to, že ve vedení je spousta pragmatických lidí, ajťáků, kteří prostě chápou, že jedna a jedna jsou dvě a že to nejsou ani tři, ani jeden a půl. Což se mi líbí. Druhá věc je, že jsem zaznamenal, že by s pirátskou stranou byl spojený nějaký skandál, nějaká defraudace, nějaký odklon peněz a tak, což je mě asi velice důležitá podmínka. A třetí věc je ta, že se mi líbí, že Piráti v podstatě skoro jako jediný reflektují nebezpečí hybridních útoků, který nám tady docela hybou s veřejným vědomím a veřejností a vytváří takový ty různý skupiny žlutých vest, který si chodí lyžovat, když nemají a který chodí na staromák dělat čur bez, když nemají a takový ty, co tvrdí, že COVID neexistuje a že je dobře, že to, že doušky a respirátory dusí a že je zdravější být bez nich a s kamarádama někde na procházce nebo v hospodě. No to asi jediná strana, která se tomu alespoň nějakým způsobem věnuje a ví o tom, ostatní to buď nechtějí vidět, nebo to nejsou schopni rozpoznat. A to je asi hlavní téma, který mě zajímá, moc mě mrzí, že jsme v tomhle tom jak holuby na střelnici, kdy proti nám, kdy prostě existuje na Facebooku, je to úplně jednoznačný, ale i v médiích a ostatně víte, jaká je situace v vedení státu, kdy zájmy České republiky nejsou asi to
hlavní, nebo tento první téma, nebo ta první věc, kterou mají ty lidi na srdci, no. Což mě velice mrzí. A myslím, že jsme velice šikovná země, jsme světová moc v nanotechnologiích, v antivirových systémech, spousta našich lidí se uchytila v Silicon Valley, máme projekty, které prostě fungují na to, jaký tady jsou podmínky, tak lidi prostě vydupávají zázraky doslova ze země. Nemyslím si, že si zasloužíme takovýhle osud. A ta masáž prostě, kdyby končila, tak bychom si mohli zvolit začala lidi, kteří prostě nás budou reprezentovat líp a taky řídit líp. A nebudou nás nechávat spadat za takovýhle průšvih, respektive nebudou na tom profitovat na takovýhle průšvih. Takže to je asi to, co mě táhne k Pirátům. Věřím tomu, že strana prostě má sílu, má energie, našla to správným směrem a je čistá. No. Takže to asi za mě, co můžu nabídnout. Já jsem po revoluci pracoval nějakou dobu, byl na té druhé straně, tak jsme se tak potkali s nějakýma známýma, bylo to přesně jak 30 případů Mera Zomana, ale na ruby. A pracoval jsem nějakou dobu potom ve státní správě, kde jsem mimo jiný se dostal do týmu, nebo pracoval v týmu, který zpracoval informace, které šly přímo premiérovi. A nechal jsem to po 5 letech, když jsem zjistil, že ty zprávy, které dostane premiér, jsou v zásadě prostě v okamžiku vracejí zpátky mezi ty, který ty zprávy byly a ty si povídají, navzájem se varujou, co mají a nemají dělat. Takže jsem to po 5, no, po 6 letech nechal a šel jsem dělat Teletext na Primu a pak soukromě podnikat. Takže to asi mladší děti, 12, 12, 8, holčičku, dva kluky, dvojčata, holčičku, kočku a nějaký močata a tenhle statek na krku. Tak mě i a prostě kvůli těm dětem záleží na tom, aby jsme nespadli se zpátky do té doby, ve které jsem vyrůstal já. Kdy se věci nenazývaly pravým jménem, kdy spousta věcí nebylo možných a kdy prostě bylo všechno takový pokroucený. Takže to je asi za mě v tuhle chvíli všechno. Bohužel jsem se dozvěděl, že asi nebudou žádné otázky, takže to je takový monolog. Ale já si moc Michale, těm otázkám můžu upřesnit, že většina členů a příznivců tu dnešní krajskou schůzi sleduje na streamu na adrese cf2021piráti.cz. Dovolím si tedy připomenout, že zde kdokoliv může pokládat otázky. Je to kanál, který je otevřený, je zcela běžně k dispozici všem. K Michalovi jenom ještě jedno drobné upřesnění. Zazněla tady informace, že spolupracuje jako energetik s pražským magistrátem. Já jsem si to jenom ověřoval na tvém LinkedInu. Pravděpodobně a ta spolupráce byla zamýšlená s úřadem městské části Praha 10. Je to tak? Jenom to jsem si chtěl potvrdit. Ne. Praze. Tam jsem dělal energetika, ale skončil jsem. Tam jsem byl letbukem, protože dělat energetiku je znamená zasahovat i do projektů, který mají různé odbory správy majetku a podobně a mají už na to rozjetý své vlastní projekty. A pokud jim člověk do toho chce zasáhnout s nějakýma energetickýma věcma, tak se tváří se řepě až nepřátelsky. Takže tam teď jsem vyletěl, ale naštěstí se mi podařilo zanechat po sobě dojem, takže jsem dostal ano na odbor ředitele magistrátu. A když se podíváš na stránky odboru ředitele magistrátu oddělení energetického manažera, tak tam vidíš mé jméno taky. A tam působím teď od začátku roku, respektive od 15. ledna. Prima, děkuju moc za upřesnění, tak tyhle informace jsem neměl. Zatím tady nemáme na CR2021piráti.cz žádné otázky, tak já se možná zeptám sám, aby si dostal ještě prostor krátce promluvit o tom, co by měly být nějaké tvoje prioritní oblasti, kterým by se u Pirátu chtěl věnovat. Že tě zajímá samozřejmě otázka nějakého racionálního pohledu na svět, ale předpokládám, že s ohledem na svůj IT background bys třeba nějaké uplatnění chtěl hledat i v této oblasti. Jsou nějaké funkční agendy nebo funkční oblasti, které... A já teďko jsem se chtěl přihlašovat nebo respektive mám vypracovat nějakou informaci pro tým Nitro, ale Nitro jako takový, přiznám se mě úplně, není to hlavní, hlavně právě ta obrana. Jo, no, když se podíváš, tak spousta lidí, spousta jako, jak think tanku, tak všichni monitorují, co byly narrativy kampaní, kde všechno, co všechno, jak souvisí, co s covidem.
jak koudelka a covid a jak prostě někdo a covid a tak, a jaký jsou nejnovější fígle, ale v podstatě není jediná síla, která by se tomu nějak postavila. No já vím, že je to asi těžký, že je to na hranici legality, ale v podstatě, když se bavíš elfama a oni ti říkají, že jako rozvracejí skupiny, tím zesměšňujou pro východní narrativy, no tak to je prostě komedie. Tam je, jo, na Facebooku, když si uděláš analýzu, tak tam vidíš mraky profilu, který má něco společného, který si nahrávají, který, jo, skupiny, kde když vybočíš názorově, tak ti dají bána, jinak se tam vykrmujou ty největší nehoráznosti ze všech a prostě proti tomu nestojí vůbec nic. Jestli tady prostě, je to jako kdyby tady jezdil Calvera od vesnice k vesnici a bral si, co ho napadne. A to je věc, která mě trápí a tady, jo, dezinformace a podobně. Já vím, že svoboda slova je naprosto nedotknutelná pro mě obzvlášť, ale já nevím, jo, třeba na krabičkách, cigaretových krabičkách na tabáku jsou cedulky, že kouření škodí zdraví. Možná by třeba byla cesta prostě označovat servery, který publikují zprávy a nejsou schopný prokázat pravdivost třeba 90% svých informací, že by to tam měli napsat. Prostě v minulém měsíci jsme neuvěřili 90% informací, které jsme publikovali. A, nebo něco podobného prostě, ale nechám to být. A být takhle laciná ryba mně připadá, možná to zní hodně radikálně, ale protože z toho pětiletého působí, nevím, jak se věci spojují, jak věci působí, jak věci fungují, co prostě možný a jak to asi zatím, jak vypadá si pozadí, tak mi to prostě přijde strašně škoda, nebo je to opravdu jako byste si nechávali prostě dávat nakládačku a jo, a není v tom žádný gany v tom není, je to prostě jenom o tom, že chodíme, přežou do nás a nikdo se maximálně, někdo se občas fňukne, ale nikdo se neožene, no, to je škoda, takže to pro mě by asi bylo hodně zajímavý mít možnost spolupracovat týmu, který bude tyhle věci analyzovat a hledat jak zákonné prostředky, tak funkční prostředky proti tomu, aby jsme si tady žili tak, jak se nám líbí a ne pod tak jak se líbí. Prostě některým ono chce líbit, některým jiným. To je asi to, co bych zašel nejradši. Plus je tady ta věc, ještě můžu minutu, pět vteřin. Plus je tady obrovská oblast pro digitalizaci státní správy a já nezapomenu na chvíli, kdy jsem si šel žádat o živnosták a to bylo před dvěma rokama, před třema a jsem šel tý kanceláře slušný člověk a tak jsem se na jednom počítači napsal jméno, tam něco vyplnili, adresu, všechny nacionále a v té samé kanceláři na tom počítači jsme dělali to samé, aby se to dalo vytisknout. To jsou prostě neuvěřitelné situace, kdy data existují prostě v nějaký jednoznačné podobě a nejsou interfejsy, nejsou způsoby. Krom toho tam může vznikat překlep, zdržuje to. Ta digitalizace státní správy je prostě Litva nás strčí do kapsy úplně ve všem. Děkuji za reakci, Michale. Já tě přeruším, protože byly dvě otázky, tak aby se ještě měl prostor reagovat a uměním pirátských politiků, ale i členů, je schopnost se vyjádřit stručně a výstižně, tak poprosím o stručnější reakci. Zuzka Freitas reagovala na tvoji, řekněme, zprávu nebo dojem ohledně těch pokynů a ptá se, kdo by měl takový pokyn vydávat, pokud chceme zachovat ústavně zaručenou svobodu slova, která předpokládá odpovědnost každého jedince nejen v tom, co šíří, ale i v tom, co přijímá. Tam by nebyl žádný zákaz a ten pokyn by takhle. No, to je, to kdybych to věděl, tak to o tom mluvím úplně jinak. Ale já jsem říkal, že to je jako z možností pomarkovat závadné věci je potřeba, ale svoboda slova je prostě posvátná. Já tomu rozumím, ale nevím, kde ten mechanismus opravdu nevím. No, spíš to bylo zbožní přání. Jo? Nicméně je pravda, že servery, který publikují účelový leží synchronizovaně a vytváří falešní dojmy, tak působí prostě ve společnosti značnou paseku. No. Takže je mi to nevím. Kdybych věděl, rád bych řekl. I to je v pořádku přiznat se, že na něco nemáš odpověď. A ještě druhou otázku pokládá náš
krajský předseda Dan a otázka zní. Protože jsme v krajském sdružení, tak jak vnímáš roli komunálních politiků v této oblasti bezpečnosti, respektive obrany, tedy oblasti bezpečnosti na kraji? No, to na kraji tak maximálně poskytnout zdroje tím dvěm vyšším vrstvám, ale kraj nemá prostředky a ani to asi není jeho účelem. Samozřejmě jde o magistráta městské části, aby to bylo patrné. No, je to všechno samospráva a je to municipalita, tam to není o bezpečnosti státu. Může působit na vlastní bezpečnosti vlastních systémů, tak aby nepodléhali hackerským útokům. Může působit v oblasti výchovy, ale asi ne veřejnosti, to znamená nějaké kritické myšlení a podobně, což ale asi se nedá dělat separátně v rámci Prahy nebo vlastně Brna nebo Plzně nebo nějakého dalšího města. No, nenapadá mě úplně. To není prostě téma pro municipalitu. No. To je celonárodní, celostátní téma. Tak jo, moc krát děkuju, Michale. Myslím, že náš čas jsme vyčerpali pro tento blog. A dovol mi, abych ti popřál hodně štěstí u Pirátů. Pokud s námi najdeš zalíbení v té spolupráci, tak se budeme těšit, že třeba po nějakém čase zvážíš i žádost o členství a přijetí do našeho žádného stavu. Tak přeju hezký zbytek večera a určitě tady s námi se trvej, máme ještě nabitý program a bude fajn, když budeš mít možnost se poslechnout ostatní. Dobře, já jenom k tomu řeknu poslední věc. Jsem vyrůstal v době, kdy být ve straně byla charakterová vada, takže to si nesu sebou. A tomhle jsem panic a přiznám se, že stydlivý panic. Takže vstoupit do strany je pro mě vnitřně těžká věc, když chápu, že už ta doba je jiná, ale prostě je to zazvykaná věc, kterou se člověk těžko zbavuje. Nicméně asi mám to v plánu, pokud zase vy budete stát do mě. Prima, tak to u vás najdu uplatnění, který adekvátní, který bude směrovat tím k tomu, co mě tíží. No. Tak ještě jednou moc díky, přeju hezký zbytek a pozorně nás poslouchej a my se tím pádem můžeme přesunout k dalšímu bodu programu. A tím je report za pražské předsednictvo a v tuto chvíli, abych nebyl v konfliktu zájmu, tak samozřejmě předávám roli našemu krajskému předsedovi Danu Mazurovi. Tak Dané, prosím, máš slovo. Moc děkuju. Pirátky, Piráti, já jsem moc rád, že jsme zase tady spolu, i když je doba opravdu těžká. První věc, kterou teda chci navázat na pana kolegu, pana Nováčka, v tom, že vstup do strany byl druhdy i můj jako největší kámen úrazu, ale vůbec nikdy jsem od toho roku 2014 nelitoval toho, že jsem to udělal. Každopádně pojďme ke krajským tématům. První a důležité, jsme všichni prakticky online a v PICE jsou dnes jenom koordinátoři zajišťující náš přenos. PICE je opět a stále uzavřené, jenom ti, kdo tam mají opravdu práci, jako naši koordinátoři a poslanci a jejich asistenti, tam mají vstup, je mi to strašně moc líto. Museli jsme během tohohle měsíce asi dvakrát nebo třikrát odmítnout to, že by teď se posloužilo tak jako vždycky službám ostatních jako útočiště, ale bohužel je to tak. Bude to ještě nějaký pátek trvat, musíme to vydržet. Já bych stran PICE ještě ale rád oznámil, že strašně moc děkuju Láďovi Dvořákovi, který se po několik měsíců, téměř rok, zošťoval úlohy správce PICE a skončil k poslednímu únoru. A mezi tím jsme vybrali jeho nástupce, jmenuje se Pavel Zamazal a již od 1. března je novým správcem. Pavel je architekt, je to i celkem, jak jsme pochopili, Ferda Mravenec, takže se díváme s velkou nadějí na naší další spolupráci a doufáme, že ta tranzice, to předání bude hladké po všech částech. Rád bych v tuhle chvíli ještě
zmínil, že teda jsme měli ještě jedno výběrko, které bylo úspěšně završeno, totiž výběrko asistentů, asistentek našich ketů. Vybrali jsme dvě dámy, které dobře znáte, Magdu Waldmanovou a Simču Bartovou. Simču ještě v tomhle programu uvidíte, uslyšíte. Každopádně obě jsou zkušené pirátky a máme mnoho raději, že naše kety budou fungovat lépe a radostněji v tomto roce, než kdy předtím. Potřebujeme to, dáme jim hnedka spoustu úkolů v rámci jak sněmovní, tak komunální kampaně, ale tohle je jenom začátek. Náš mediální tým dál vybírá copywritera, o tom asi bude se zmiňovat právě mediální tým, možná Mikey Polák. Dál volební výbor schání takzvaného dispečera pro dobrovolníky, ale o tom pohovoří Laura. A já bych rád ještě na tomhle místě zmínil, že běží kromě hlasování další části sněmovní kandidátky na 11. a 16. místo. Běží ještě rozprava k určitému manévru přesunu financí mezi centrálním rozpočtem a pražským volebním rozpočtem. Jak asi víte z fóra, musíme ze své alokace asi 3,8 milionu odevzdat zhruba 400 tisíc. Nicméně protihodnota, jak se dočtete, je daleko vyšší. Máme dostat přes 1,5 milionu protislužeb z toho, co centrála pořídí. Takže prosím, rozmyšlete to dobře. Rozhodně to není operace, na které bychom přímo tratili. Jenom hold o pár set tisících rozhoduje centrála a bude se nás ptát místo toho, abychom to rozhodovali sami. Poslední věc, kterou chci zmínit za PKS-ko, je, že rozjíždíme pomalu, ale jistě, paralelně v podstatě se všemi aktivitami vzdělávání, které dělá personální odbor, rozjíždíme vlastně budování kapacit, našich vlastních krajských kapacit ve vyhledávání talentů. Jsem v kontaktu s několika konzultanty právě v této oblasti a zhruba do měsíce se můžete těšit, že uspořádáme první workshop na tohle téma pro ty z vás, kdo se chtějí vlastně vyhledávání talentů a práci s lidmi, práci s nováčky zejména, ale také vlastně práci už se starými kádry a expertními kádry věnovat do hloubky. Sledujte proto pozorně náš newsletter. V tuhle chvíli asi tento telegrafický přehled ukončím a předám slovo zpátky Mírovi. Já moc děkuju, Dané. Doufám, že se zase v pořádku vidíme a slyšíme. A teď tedy bude následovat krátký vstup mediálního týmu Praha. Nejsem si teď jistý, jestli už tady máme připojeného Michala Zachara, popřípadě další, kdo by byli schopni odreportovat. Mohu poprosit režii o asistenci, jestli skutečně máme nějaké členy za mediální tým. V tuto chvíli nevidím, tak dáme si ještě chvilinku času a už se připojuje Mikey. A ještě jsem si všiml, že se tady objevila jedna otázka na Dana a ta otázka si tady jenom vteřinku zpátky nevyvolám, tak se týkala dalšího pokračování příprav práce s Kety. Tak Dani, jestli ještě můžeš ve stručnosti odpovědět, dám slovo Mikey. Tak, já nejsem úplně ten nejpovolanější, protože tuhle oblast si vzali na starost Ondra Chrást se Zuzkou Freitas. Každopádně jedna důležitá věc u Ketu je, aby všechny vlastně fungovaly v té základní rovině, to znamená poskytovali tu službu, kterou politici naši potřebují. Jednak stanoviska, když jsou jednotlivé problémy ještě předjednávány, než jdou do rady a do zastupitelstev, a jednak příprava volebních programů. Doufám, že se zhostí i toho sněmovního, totiž předáme jim úkol, aby společně vlastně rozpracovali některé body volebního programu do sněmovny na pražské reálie. A v tomhle z tom ohledu asi se tomu budu věnovat i já.
Zbytek asi musíme počkat na nějakou jinou akci, ve které kety budou představeny. Myslím si, že na sebe nedá dlouho čekat. Tolik k tomu mám. Tak Dané, moc děkuju za doplnění a už se nám podařilo spojit se s Mikeym a už je zde připravená i prezentace. Tak v tuto chvíli dám Mikeymu slovo a samozřejmě, kdybyste měli potom chuť se ještě doptat Ondřeje nebo Zuzky Freitas, tak budete mít příležitost. Tak Mikey, floor is yours. Ano, tak opět vás tady zdravím. Zase se mi ztratila prezentace, tak vydržte, já to zkusím zprovoznit. Ano, už je to tam. Tak jo, takže já vám sdílím prezentaci za tento měsíc. Děkuju vám všem za vaši práci v tomhle měsíci. Ten únor byl z pochopitelných důvodů trošku slabší a tak bych vás rád vyzval k nějaký aktivitě. Pokud třeba máte problémy nějak témata nacházet, tak zkuste se mnou klidně zabrainstormovat. Jedna z možností byla včera, kdy jsme měli pravidelný meeting našeho mediálního týmu, kam jste srdečně zváni. Děláme to vždycky první středu, tak jenom bych vás rád znova na to upozornil, že zase příští měsíc takhle budeme mít úplně stejně. Jste tam všichni vítáni, děláme tam takový jako průlet naší agendou, plno novinek tam zjistíte, dá se tam s náma komfortně se pobavit, nebo samozřejmě kdykoliv mi zavolejte, jak se vám to bude hodit. Nicméně prostě tohle je prostě platforma k tomu jako vhodná, takže budu rád, když tam někdy dorazíte. Bylo nás tam zhruba 6 tuhle tu chvíli, takže bych si uměl představit, že nás tam může být i víc. Tak, já jdu dál v prezentaci, jestli se to podaří. Jo. Tak, co se povedlo? Líbil se mi článek Prahy 3 ohledně synergie mezi Tajvanem a Štěpánem Štréblem, kde se domlouvá nějaká spolupráce ve vzdělávání, protože Tajvan ve vzdělávání už je, dejme tomu, hodně daleko. Tak doufám, že to něčemu potom bude něčemu dál napomůže. Praha 2 měla zastupitelstvo, kde se pokoušeli chodit radního Korzesku, což se bohužel nepodařilo. ODS je tam prostě dobře organizovaná a bohužel tam zatím se nám nedaří, když jim to tam teda strčujeme, co se dá. Takže to je tenhle ten výstup. Pak na Praze 8 za mě doporučuji k přečtení krásný procedurální článek k smutným snahám zastavit část parku. Je to snaha tamnější koalice a tak doufám, že to bude mít nějaký dopad, že se nám to podaří ještě zvrátit. Jenom opravdu se mrkněte, jakým způsobem ten článek je, jakým způsobem je strukturovaný, jak je psaný. Je to podle mě hrozně dobrý koncept, jak se dá pracovat s formátem článku, tak prostě myslím si, že to stojí za to otestovat, kouknout na to. Pak na Praze 10 pokračuje úprava parku v Rybálkově ulici, to je taková drobnička, a pak za mě velmi, velmi významný úspěch slaví na Praze 1, což už je teda jako letitá kauza, kdy bývalý starosta, tam je vypadlo Lomecký, je obviněn za pochybné privatizace bytů, je to prostě nějaká privatizace, při který městská část přišla o nějaký, jako nejme tomu, miliony, a je to poměrně hodně sledovaný, tak to mám radost, že to se taky podařilo, podařilo se nám i zásah do aktuálně, kteří to vyzobli. A pak bych pochválil Prahu 11 za velmi dobrou krizovou komunikaci ohledně otevřeného dopisu ředitelů základních škol, kde jsem se na tom samozřejmě taky podílel, ale myslím, že se nám podařilo prostě docela tu situaci neutralizovat a včera proběhnul k tomuhle tématu otevřený kulatý stůl s řediteli a co jsem tak nějak sondoval u všech, tak to vypadá, že to je na velmi dobrý cestě, aby se celá ta situace vyřešila, neutralizovala a to u té krizové komunikace samozřejmě mám nejradši. Tak, tady zase vás upozorňuji pořád problematiku zadavatel-zpracovatel. Kdyby kdokoliv měl k tomu dotaz, určitě se na mě stále obcejte. Pak máme teďka novinku, kterou jsme rozhodli včera v rámci našeho mediálního týmu meetingu, že stále častěji, kromě toho, že nám chybějí fotky zastupitelů, tak nám chybějí i fotky, dejme tomu, ikonických staveb v naší městské části. Kdybych uvedl třeba příklad, tak na Praze 1 nemáme nafocený Žofí, nemáme nafocený rybářský domeček a jsou to věci, které se nám periodicky vracejí.
a je to velká škoda a teďka nechali jsme, když jsme nechali nějaké fotky udělat, tak okamžitě ten zásah médií, když jsme měli aktuální hezkou fotku, tak byl mnohem lepší. Takže já vás budu v budoucnosti teďka v následujícím týdnu vás budu kontaktovat ohledně vyplnění tabulky, kde bych vás poprosil o nějaký jakoby takovou žádost, požadavek, co vy byste od nás chtěli, jaký místa byste chtěli od nás nafotit, protože vy tu svoji městskou část znáte, víte, který ty agendy nejvíc využijete a který ty témata se vám nejvíc rotují, takže my potom s naším vznikajícím fototýmem se pokusíme ty věci nafotit, hrajeme na Flickr, budete mít volně k dispozici všichni pro vaše použití a budeme moct dosahovat lepšího výsledku našich tiskových zpráv a obecně třeba i Facebooku. Tak, tady vidíte, že, jak jsem říkal, je to o něco slabší. Opravdu vyčnívá nám tady prostě Praha 3, Praha 1 a Praha 8. Tak prosím vás, opravdu zkuste se zamyslet, kousnout a případně prostě se mnou třeba poradit, jestli by bylo něco, na čem se dá pracovat. Na další straně máme Facebooky, který se nám vlastně nic moc nemění. Roste nám to pozvolna, ale roste, což je důležitý. Takže zase bych vypíchnul asi velký skok u Prahy 8, kde prostě mají během vlastně toho měsíce dalších zhruba 40 prostě nových lajků, což mi připadá velmi dobrý. A pak tady samozřejmě u těch menších městských částí ten taky skoky u Pirátů Prahy 15 ze 162 na 209, to je taky úctyhodná věc. Tak já znova připomínám, že máme plánovaný teambuilding s mediálním týmem, kde budeme školit na vaše přání, co budete prostě chtít. Tak vlastně můžete nám napsat, co byste chtěli, zároveň si mi napište na můj mail, kdyby vás to zajímalo, kdybyste chtěli jet. Je tam kapacita 20 míst a pokud prostě situace to umožní, tak bychom tam vyrazili. Do tu chvíli se mi hlásili tuším dva lidé, takže budu rád, když se přihlásíte někdo další. Tady už nic dalšího nemám a to je za mě asi všechno, takže vám děkuju a nebudu dále zdržovat krajskou schůzi. Mějte se hezky. Já moc děkuju Mikeymu za milý a optimistický vstup. Takových bychom v tom současném neveselém čase potřebovali mnohem více. Nevidím tady ani žádné dotazy, takže Mikey můžeme těsněle propustit, aby se šel věnovat poslouchání dalšího průběhu krajské schůze. A nyní už se tedy dostáváme k dalšímu bodu a jako další je na řadě opět Dan Mazur, pokud jste si ho ještě neužili dostatečně, máte opětovní příležitost a by měl mít připravený bod k prezentaci aktuálního dění v republikovém výboru. Ale ještě než mu dám slovo, tak bych rád připomněl jednu poznámku od Zuzky Freitas, která mě tady v mezičase přišla do chatu a ta se týká ještě té předchozí otázky na práci krajských expertních týmů. A Zuzka Freitas připomíná, že příští úterý, tedy 9. března, by měla proběhnout online schůze. Předpokládám, že online schůze k dalšímu působení KETEK. Takže kdo budete chtít, určitě se čas dozvíte informace, i jak a kde se připojit. Tak Adane, teďka v tuto chvíli máte slovo. Moc děkuju, Míro. Já vás zdravím ještě jednou, tentokrát jakožto představitel nebo zástupce Krajského fóra v republikovém výboru Krajského fóra Praha. V únoru, a to je zrovna před pár dny, jsme projednávali v republikovém výboru několik věcí, které jsou částečně provozní a částečně hodně strategické a dlouhodobé. Projednali jsme zprávu předsedy strany, tedy Ivana Bartoše, o událostech roku 2020 a finanční zprávu hospodaření strany, kterou předkládal Aleš Krupa. Každopádně, pokud vím, jsme tyto věci opřipomínkovali, ale víceméně jsou to dokumenty, které potom budou předložené ke schválení celostátnímu fóru, na to se můžete těšit. Další část se týká volebního dohledu, protože pod republikový výbor patří jak zpracování volebních programů, tak i dohled nad tím, že primárky na jednotlivých krajích na kandidátní listiny probíhají podle pravidel, že kandidáti o sobě zveřejňují dostatek informací a včas se správnými kanály. Tuhle část jsme proběhli s tím, že
jsme vlastně na různých krajích různě daleko. Je to hlavně dané podle mě tím, že čelo kandidátní listiny je na každém kraji různě velké, takže zvlášť v Praze a středočeském kraji ještě prostě jsme v procesu, jak víte, a jinde už čelo, protože je kratší, tak už je v podstatě navoleno a už se dovoluje vlastně zbytek kandidátních listin. Žádný problémy tam nebyly reportovaný, žádný, který by si vyžadovali zvláštní pozornost. Proto se můžu věnovat té části ohledně sněmovního volebního programu a programu vůbec. Volební programy, to je v tuhle chvíli práce vždycky expertních týmů koalice, to znamená Piráti a STAN, pro každou z gescí a dáváme dohromady vždycky za každou gesci několik málo prioritních bodů. Když říkám prioritních, tak si představte, že jsme měli v jednotlivé gesci třeba před rokem 40-50 témat, kterým bychom se chtěli věnovat. Bylo nám doporučeno, abychom se věnovali třeba jenom 6 až 8. Z toho vzešly programy čistě pirátské, které jsme měli zhruba rozvržené na podzim. A poté, co jsme sestavili koalici a začali se věnovat tomu společně, tak jsme dostali zadání ne. Nejdříve udělejte ty úplně prioritní třeba 4 body a až budete mít hotové, tak budete pracovat na tom dalším. Takže je to hodně, hodně koncentrované. Je to práce, při které ty expertní týmy se scházejí poměrně často a doufáme, že teda tohle to nesklame a že budeme mít co prezentovat. Mimochodem postupný vývoj v oblasti programu si můžete taky najít v příslušné sekci na fóru. Otázce vlastně programu se věnuje ještě jedna aktivita republikového výboru, a totiž reforma odborné sekce. Je to zhruba tak, že asi aspoň rok běží vlastně snaha nějakým způsobem lépe definovat ten náš systém rezortních týmů, mezirezortních týmů, jejich vztah ke krajským expertním týmům, jejich vztah k poradním orgánům poslanců, protože ti jaksi potřebují daleko rychlejší odpověď zpravidla v řádu minut až hodin, když potřebují se připravit na nějaké mediální výstupy. Takže tahle ta agenda stále běží a u téhle musím bohužel říci, že tak, jak se moc věnujeme volební agendě, tak se bohužel nemůžeme moc věnovat té odborné sekci, takže většina těch nás vedoucích rezortních týmů a mezirezortních nakonec rozhodla, protože část nás je právě v republikovém výboru, že tuto agendu ještě odsuneme. Samozřejmě jiným z nás to se vůbec nelíbí, protože bychom se posunout měli, ale využijeme každou pomoc, zvlášť protože v rámci téhleté části se to týká teda celé členské základny, takže kohokoliv by zajímalo věnovat se buď to vlastně odborným věcem na celostátu, nebo třeba se i věnovat takovým věcem jako vnitřní předpisy strany, které občas potřebují nějakou aktualizaci, tak existují pod republikovým výborem i pracovní skupiny nově vytvořené, které se tomuto věnují a budou věnovat a můžete se zapojit i aniž byste byli členy. Tohle je asi ten hlavní zpráva za mě a jsem připraven na otázky. Děkuji. Já moc děkuji, Dané, za tvoje vystoupení. V tuto chvíli žádné otázky nevidím. Tak dám ještě pár vteřin, pokud by se to někdo náhodou rozmyslel, ale věřím, že to všichni vnímají, takže svou práci děláš dobře a všichni ti drží palce. A protože nám běží čas, tak bych se v tuto chvíli dovolil už přejít na další bod a tím dalším bodem je vystoupení opět krátké za republikové předsednictvo, které přednese Olga Richterová. Olga je tady s námi už připojená, tak jenom ověříme spojení a předáme slovo. Prosím. Super, zdravím moc.
Tak, já mám pro vás několik zpráv. Jedna je o institutu. Založili jsme konečně naším hlasováním Pirátský politický institut. Uvidíme, jestli ještě přijde na lepší název, jsem sama zvědavá. Každopádně už je potřeba hledat lidi do správní rady, do akademického a kruhu a dobrovolnického kruhu. Takže upozorňuji, že Pirátský institut právě teď sběr lidí ve vlákně, budou členské nominace, aby prošly vlastně klasickým nominačním způsobem, bude hlasovat celostátní fórum. Soustředíme se na to, bude to důležitý. Zakládáme to na mnoho let dopředu. Vedle institutu, což je jedna věc, je druhá celostátní důležitá věc, jak si vedeme v průzkumech. A tam je poměrně dobrá zpráva, že Median nejnovější vyšel velmi slušně. Takže kdo máte zájem, doporučuji podívat se na median.eu. Je tam celá závěrečná zpráva rozumného výzkumu, sněmovní volební model únor 21. Říkám to proto, že ten sběr dat byl přes celý únor, takže tam byla prostě řada takových těch turbulentních diskuzí, nouzový stav, jak se k tomu postavíme. Bylo to hodně náročné a zůstali jsme na svým. Zůstali jsme prostě na těch 25%, což znamená, že to nějakým způsobem zvládáme. Je to průzkum, kde stále ANO vede a je jako, myslíme si, realističtější než Kantar. Takže upozorňuji na to, je dobrý se na to podívat. A jako potenciál, jak z tohohle čísla udělat číslo větší, určitě vidím projekt Seniori na palubě, který se velmi slibně rozjíždí. Pro krajské sdružení je důležitá informace, že se zapojují už i nějací pražští seniori, rozjíždí se tady vlastně seniorské podpalubí. Včera bylo třeba seniorský podpalubí v Plzeňském kraji s několika desítkami lidí a cestovatelským večerem. Je to, myslím, opravdu slibná věc. Oficiální spuštění bude až začátkem dubna, takže zatím jsou to pořád přípravné fáze. V tom smyslu, že máte-li ještě někoho ve svém okolí, kde je prostě strašně dobrý, jako byla třeba paní Irena, nám doporučená Jirkou Brůžkem z Prahy 12, tak opravdu teďka je ještě stále ten správný čas to rozjet. Takže seniori jako skupina, kde máme šanci mít potenciál, zejména aktivní, mladší, prostě je to heterogenní skupina, nejsou všichni samozřejmě vůbec stejní, tak tam uvidíme, jak se nám to podaří. Rozhodně se snažíme a ten projekt je dobře našlápnutý už v naprosté většině krajů. A vedle těchto tří zpráv, institut, potřeba porozumět trošku těm průzkumům, median.eu, doporučuji poslední průzkum a seniori na palubě, tak úplně poslední zpráva Piráti pracují CZ. Nezapomínejme propagovat shrnutí našich výsledků www.piratipracují.cz. A napadá mě ještě, že se zdá, že se u seniorů vytvoří i antidezinfo tým, tým, který by byl zaměřený na odpovídání na řetězový maily, na seniorsky vstřícný odpovídání, tak pokud ještě tohle téma by někdo měl chuť nebo by k tomu měl někoho blízkého, takže i antidezinfo tým by mohl vzniknout pod křídly senior projektu. Takže jsou-li otázky teď, jinak končím. Kolko, jak to tak vypadá, ani na tebe otázky nejsou, tak já sám za sebe jenom mohu doplnit, že mám pro tebe jeden fakt do toho potenciálně vzniknutšího dezinfo týmu, který se sám chystám v nejbližší předat. A otázky stále nejsou. Dívám se, že aktuálně máme připojených 38 diváků, včetně vás, z toho 20 členů, takže zájem o krajskou schůzi zde nějaký je, ale přesto žádné tazatele nemáme. Tak a v tuto chvíli, protože už vidím, že se nám připojili i naši volební manažeři za Prahu, Laura a Oskar, tak bych přešel k dalšímu bodu. Budu rád, Olgo, když tady ještě zůstaneš jako lídeně kandidátky připojená a případně Laura s Oskarem doplníš. Tak. Zdravím, odkud se nám hlásíte, Loro, s Oskarem? Ahoj, my se vám hlásíme už z nové kanceláře, kdy máme nové sídlo štábu v tuhle chvíli na malé straně, na Malostranském náměstí vedle sídla STAN, kde máme společný štáb s Central, což hodně pomáhá té spolupráci. A jakmile se tady otevře, budeme rádi za návštěvy.
Super. Máme 5 minut. To, co bychom vám dneska chtěli říct, jsou 3 věci. Já bych vám chtěla dát nějaký update o tom, co už jsme teď dělali během posledního měsíce. Oskar by vám potom řekl, co jsou ty věci, kde víme, že budeme potřebovat pomoc od našich členů. A na závěr vám dá taky vědět, kde se, jak můžeme potkat a víc být v kontaktu. Tak, co se té části týče o tom, co jsme dělali v poslední měsíci, tak intenzivně jsme nastavovali spolupráci se Stanem. V tuto chvíli už se rozbíhá společný štáb a byla ustanovena společná koaliční rada, která se bude poprvé scházet další týden. Takže to, z toho, že všechny tyhle řídící orgány kampaně jsou nastavené, máme velkou radost. Taky jsme hodně nastavovali spolupráci s centrálou, to, že sedíme spolu, fakt pomáhá, snažíme se být co nejvíce zajedno. A tady s tím, s ohledem na toto, bych vás upozornila na rozpravu a hlasování o převodech rozpočtu a s tím, že to je samozřejmě, nebo čekám, že to je otázka, která vás hodně zajímá. Tam to, co se děje, je, že část peněz, které byly v Praze, jsou posílány na centrálu. Stan tuto část posílá, nebo podobnou část posílá potom Praze. A ta část, která je odváděna, je víceméně navrácena realiemi, které potom stan, centrále nám zaplatí. Buď právě v outdooru, merči, novinách, anebo i v takových mín matatelných věcech, jako je analytika a kreativní agentura. Že hodně jsme nastavili tu spolupráci s centrálou a se Stanem a teď tvoříme nový rozpočet a definovali jsme si nějaké cíle, víme, že v Praze jsme ambicioznější než zbytek a míříme někam mezi 35-40%. A v tady tu chvíli víme, že to Praze znamená hlavně plánovat ambiciozní kontaktní kampaň. Plánujeme využít až 900 dobrovolníků a rozdat až 1 000 000 novin, koaličních novin. Zároveň ale slyšíme, že tady je hodně obav s ohledem na COVID. Tak to, co chceme říct, že pořád ještě doufáme, že ta situace bude taková, že dovolí rozdávat noviny na ulicích, ale myslíme na to a vytváříme i plány B a C. A jinak to, co teď děláme, a je, že bukujeme hodně outdooru, což je taky novinka pro Piráty. Vím, že to není úplně zvykem, ale to je ta novinka, to je jako strany, která spruje na vítězství a spolupracuje se Stanem, pro který ten outdoor je víc důležitý. Super, Oskar, chceš doplnit, co je to, co určitě potřebujeme od naší základny teď? My jsme teď vypsali výběrko minulý pátek na fóru na koordinátora dobrovolníků právě do té kampaně. Už jsme to sdíleli všem MSkám a na různých skupinách a poprosím vás ještě všechny, kdo bude, koukněte se na to, že si můžeš poslat do chatu, prosím. Sdílejte dál, dejte to lidem, kteří by o to mohli mít zájem, případně se sami přihlašte. Bude to člověk, který bude takový jako dispečer a bude koordinovat ty samotné dobrovolníky a posílat je na ty konkrétní místa potom v té kontaktní kampani a bude to všechno jako mít pod sebou nějak pokupě. Potom další věc, co řešíme, že každý MSko by si mělo do 15. března zvolit volebního koordinátora, který bude takovým styčným důstojníkem pro komunikaci s náma, nebo důstojnicí pro komunikaci s náma a potom z druhé strany potom pro komunikaci s celým zbytkem MSka, takže to připomínám, prosím, všem lidem z městských částí, i jsme to posílali v pátek nebo v pondělí mailem, aby se na to nezapomnělo. A stejně tak potřebujeme ještě od městských částí hodnocení nejlepších míst pro právě rozdávání novin v té kontaktní kampani, ať už třeba v MHDčku, v metru nebo mimo na náměstích a tak. To všechno odešlo v tom e-mailu z minulého pátku, jestli se nepletu, pondělí. A to je taky do toho 15. března, takže o to vás prosíme. Je to důležité z toho důvodu, aby jsme mohli na to promptně zareagovat s bookingem záborů, aby nám tam nikdo nevlez na ty hlavní místa a uzly, aby jsme mohli být vidět. A potom ještě, kde se můžeme potkat. My teda teď obcházíme všechny schůze městských částí, zbývají nám asi 3 ještě.
Takže už jsme se všema domluvený a na zbytku už jsme se ukázali a všichni máte naše kontakty i v newsletteru. V newsletteru pravidelně od Jirky Belšána posíláme nějaké updaty, co děláme a jak jsme na tom. A jinak není problém nás kdykoliv kontaktovat, napsat, zavolat, pak případně po lockdownu přijít za náma a probrat, co bude potřeba. Takže tolik asi za nás. Prima, moc děkuji za report. Ještě než se obrátím na Olgu, jestli by případně chtěla něco doplnit, tak jsem vám sem do chatu i interně na Jitsi vykopíroval otázku od Davida Bodečka. Dávám to záměrně, protože je trošičku delší, ale zmiňuje problematické vztahy se STANem na Praze 1. Mm-hmm. Tak se chci zeptat, jestli máte zájem na to nějak hnedka reagovat, případně jestli Davidovi chcete odpovědět individuálně, pokud by to bylo na další dobu. A ještě se všem chci omluvit, nevšimnul jsem si, že jsem tady měl předtím nastavený filtr na archivované příspěvky, když jsem se snažil obnovit jeden, který mě utekl, tak pokud jsem náhodou něčí otázku u těch předchozích dvou bodů přeskočil, tak se moc krát omlouvám a určitě se ještě ozvěte. Máme zde dostatek prostoru na konci programu. Tak a hlásí se nám Olga, která by chtěla doplnit, takže dám slovo Olze. Jenom stručně, že ta spolupráce vlastně už byla vykopnutá na takový neformální úrovni. Máme odhlasovanou krajskou koaliční radu ve složení vlastně 4 kandidátů za nás. Takže já, Kuba, domluvili jsme se s Ondrou Profantem, že on o to za stolik nestojí, ale Lipo jako člen analytického týmu tam bude. A vlastně Míra jako hospodář a jako místopředseda Prahy. Jakub nás baví kytkou. OK. A ještě vlastně z druhé strany to vypadá, že budeme mít už seznámení tenhle pátek, čili zítra, vlastně se zase takovým jako jádrovým týmem 4 prvních kandidátů STANu, kde nebojte, paní starostka jedné malé městské části, která je na 16. místě, nehodlá být zvolená, ale je prý hrozně fajn a prostě těší se na spolupráci. Rozjela se nám spolupráce na řadě témat, tam třeba příklad vězeňství, kdy jedna staňácká paní senátorka se věnuje vězeňství v podobném duchu, jako Tomáš Vymazal, takže už mají třeba domluvenou schůzku. Mám z toho radost, jo? Že je to jako lepší, než jsem čekala, přiznám se, takhle. A těším se na to. A co se týče samotné kampaně, tak myslím, že v brzkých týdnech budem prosit ještě o jednu pomoc, a sice s fundraisingem. Poněvadž není to tak, že bychom na tu kampaň měli teďka dostatek peněz a současně pokud jí chcem vyhrát, tak musí být vidět. Takže to bude něco, kde bude potřeba si pomoct, třeba i kontakty, třeba vlastním příspěvkem, třeba nějakým nápadem. Díky moc, Olgo, a protože jsem si všiml, že tady je zájem o určité odlehčení, tak já si dovolím zdůraznit The Flower Power a ještě dám prostor pro doplnění Oskarovi a Laře. Super. Já si myslím, děkujeme Davidovi tady za tu otázku a asi teďkon je to asi na další jako diskuzi, jak to řešit a jak to budeme řešit, takže určitě se spojíme, Davide, co nejdřív a v příštích dnech, hned po víkendu asi, a nějak to otevřeme a i s ostatními, jak k tomu prostě nejde přistupovat. Možná Praha je jedna, není jediná, kde k tomu kleši nějakým způsobem jako dochází nebo dojde, takže si na to vytvoříme nějaký konkrétní přístup. No. Určitě je to potřeba podchycovat. To je přesně věc, kterou bychom měli řešit individuálně. Současně Praha 1 je jasná všem, že to není úplně ideální, abych tak řekla. Takže jako rozhodně s Davidem se spojíme. Mm-hmm. Děkuju, je určitě fajn k tomu přistupovat takhle otevřeně, pokud vzniká nějaký problém, informujte nás ze svých jednotlivých městských částí a MSek. Je určitě lepší, když máme možnost zakročit dříve a aktivním způsobem, než potom zjišťovat, co se všechno dalo předejít, čemu se dalo předejít, čemu se dalo zabránit, ale už je třeba pozdě s tím potom něco dělat. Dobrá, já dovolím opět tento bod už uzavřít, protože nevidím, že máme další dotazy, čas nám pokročil a děkuji ještě jednou Laře a Oskarovi. A teď jako další bod na programu máme report od našeho poslaneckého klubu od 5 poslanců za Prahu.
Vítám je tady v historickém kompletním složení, mám z toho obrovskou radost a jako prvnímu bych si dovolil dát slovo Jakubovi, co by šéfovi poslaneckého klubu. Tak Jakube, je to tvoje. Dobrý večer všem, já vás zdravím, doufám, že máte taky kytičku jako my, nějakou hezkou u sebe. Já bych vás dneska seznámil z výsledky poslaneckého klubu, to by bylo v první části, která by se specificky věnovala pandemii a potom dalším výsledkům, které řešíme. Potom bych řekl něco o tom, čemu se věnuju specificky já. Potom bych dal slovo kolegům, kteří vám zase řeknou podrobnosti z práce, na které oni pracují. Jak vidíte, tak jsem připojený z domova, protože teď máme sice sněmovní týden, je ta další kytička, hezký. Teď máme sněmovní týden, čili jsme na službě, protože se snažíme jít příkladem. To znamená, abychom nebyli všichni koncentrovaní ve sněmovně, kdyby to tam v úvozovkách bouchlo a začal se šířit víc covid, už je tam tak dost lidí v karanténě, tak aby jsme měli když tak náhradu pro případy nějakých zásadních legislativních nouzí, které by se museli hlasovat. Takže v té pandemii jsme představili plán za 5.12 spolu se starostama. To plán ke zvládnutí krize, který řeší kompenzace, motivaci k testování, což bylo takový hlavní téma, aby se ve fabrikách začalo testovat, a je to věc, se kterou jsme přišli a kde jsme vládu přinutili k tomu, že vláda teď slíbila, že aspoň v těch podnicích, které mají přes 250 zaměstnanců, tak se bude povinně testovat. A prosadili jsme taky pandemický zákon, což byla věc, se kterou jsme přišli, kde jsme napsali paragrafový znění, navrhovali jsme to už minulý duben, ale bohužel vláda na to kašlala a teď jsme přijali aspoň kompromisní verzi, která přece jenom je posun k lepšímu, zejména z hlediska toho dlouhodobého zvládání pandemie, abychom nemuseli být neomezeně dlouho v nouzovém stavu. Tak, měli jsme samozřejmě jednání s premiérem, s panem Blatným, s vládou, kde jsme řešili spoustu těch různých opatření. Podařilo se nám prosadit kompenzace pro živnostníky, kteří jsou v insolvenci. Podařilo se nám zvýšit nemocenskou pro lidi v karanténě, tak aby byli lidi motivovaní skutečně do karantény nebo do izolace nastoupit a hlásit ty svoje kontakty. A potom bylo několik věcí, které jsme kritizovali, zejména ten problematický nákup antigenních testů do škol, kde není jasný, jaká je účinnost těch testů, 250 milionů za vývoj takzvané české vakcíny a samozřejmě skutečnost, že vláda, řekněme, z důvodu egoismu odmítala využít nabízenou pomoc od zahraničních států, tak abychom pacienty z přetížené chebské nemocnice mohli dostat do Německa. To jsou asi nějaké základní body k pandemii a z těch dalších záležitostí, kterým se hodně věnujeme, tak je výstavba dalšího bloku jaderné elektrárny Dukovany. Stále se nám daří pokračovat ve věcné diskuzi o zákonu, který se týká nízkouhlíkové energetiky, tak aby jsme, řekněme, vytvořili prostor pro důkladné posouzení toho záměru rozšíření jaderné elektrárny. Máme drobné posuny v principu jeden dlužník, jeden exekutor v místě bydliště. Tam se opravdu velmi tlačíme na to, aby se nám podařilo schválit novelu exekučního řádu a insolvenční předpisy. Byla k tomu mimořádná schůze, ale bohužel stále se nám to nedaří posouvat tak, jak bychom si přáli. Druhá velká věc vedle Dukovan, tak je zejména stavební zákon, který tlačí vláda. Opět je to věc, kterou probírají asi tři výbory, kde jsou oponentní stanoviska a věnuje se tomu hodně energie a ten zákon, který vláda připravila, zejména ve znění komplexního pozměňovacího návrhu pana poslance Kolovratníka, není krokem správným směrem. O e-governmentu asi předpokládám, řekne něco Ondrák, zejména k plánu agent k digitalizaci. A máme tady několik drobných posunů ve věci vojenského zpravodajství, kde se nám podařilo prosadit, aby vojenské zpravodajství nemohlo sledovat online komunikaci a opravili se tam některé díry. Na tom pracoval taky Ondra s Frantou Kopřivou, takže možná k tomu ještě něco
něco poví. Tak, teď bych řekl krátce to, k čemu se věnuju já. To je zejména příprava programu, který mám na starosti spolu s panem poslancem Gazdíkem, programový tým, který dává dohromady program jako celek. Takže tam už jsme začali projednávat jednotlivé body, které dostáváme z expertních týmů koalice, a jakmile postupně to kompletujeme, jakmile to budeme mít nějaké větší várce, tak to předložíme na koaliční radu, respektive na republikový výbor u nás v Pirátské straně. Dál se věnuju práci v expertním a rezortním týmu pro oblast spravedlnosti. Díky tomu, že máme ty dělené služby a tenhle 7 měsíce nebyl ve sněmovně, tak jsem mohl udělat i nějakou práci. Takže dopsal jsem článek, který se týká dlouhodobé vize digitalizace justice. Připravil jsem pozměňovací návrhy k zákonu 106, tak aby jsme opravili některé nové díry, které tam objevily úřady, které se teď na ně vymlouvají, a abychom schválili úpravu, v jaké podobě se mají zveřejňovat informace o příjemcích veřejných prostředků. Potom se věnuju kárnému soudnictví, to znamená situaci, kdy soudci jsou odsouzení za kárné provinění, tak tam se teď navrhuje v souvislosti s doporučením protikorupční organizace GRECO změnit celou tu organizaci na dvouinstanční řízení, takže jsem tam přišel se způsobem, jak to udělat, tak aby to nebylo zbytečně složitý oproti návrhu ministerstva. Pak se věnuju taky, máme takovýho výtečníka v poslanecké sněmovně, který odmítá nosit roušku, a já mám tu velkou smůlu, že jsem je bezprostřední soused přes uličku, a to si myslím, že je naprostý skandál, že poslanecká sněmovna není schopná vynutit dodržování těch pravidel ani na svý vlastní půdě, takže tam jsem dal dohromady nějaký návrhy, které řeší tuhletu situaci, aby pan Volný už tam neohrožoval ostatní poslance, který chtějí třeba někdy vidět i svoje příbuzní a nechtějí nakazit koronavirem, tak jako se to stalo na Slovensku, kde tamnější fašistická strana odmítala nosit roušky a potom propukla v parlamentu pandemie covidu. Potom poslední asi velká věc, která mi zabrala docela dost času, je, že jsem dával dohromady prezentaci pro nominační řízení, který bude na celostátním fóru právě pro ten rezort spravedlnosti. Měli jsme k tomu i konferenci, na který jsme prezentovali vizi pro oblast justice, tak aby se každý mohl zapojit a případně poslat svoje připomínky. Takže to je prezentace za mě a teď dám prostor kolegům, aby představili svoje aktivity a případně mě doplnili, a potom můžu zodpovědět dotazy, pokud budou. Děkuju. Díky, Jakube, já nebudu udělovat slovo, ale buď se přihlaste, anebo poprosím, a další v pořadí logicky by byla dáma. Tak možná tedy Dano je připravená. Tak jo, tak ahoj, já tady mám taky kytičku, košťátko. Vypadá skoro uměle, ale není. Je taková prostě hodně odolná, takže vypadá pořád krásně a pořád kvete. Jmenuje se Lopatkovník a čistí vzduch, takže všem vřele doporučuji. Já jsem ji dala Ivanovi k nějakému výročí do kanceláře, který myslím, že tam taky ten vzduch potřebuje trošku osvěžit. Takže je to fajn kytka prostě. A já se teda budu věnovat, jak asi očekávat, životnímu prostředí, přestože veškerá pozornost ve sněmovně je věnovaná řešení klimatické krizi, podvědomně, není, je věnována covidové krizi, bohužel. A tak běží legislativa, která se týká životního prostředí. První z nich je invazní novela, která řeší vlastně nějaký způsob boje s invazními druhy, rostlinami a živočichy, který žijí a který škodí v české přírodě. Je to třeba bolševník, to všichni znáte, nebo mýval americký, který prostě ničí hady, žáby, prostě české zvířata, a někde úplně by vyhubil třeba raky. Takže jsou ty zvířata nebezpečný a to má řešit tato invazní novela. Ale bohužel současně k té novele byly přihrány některé pozměňovací návrhy. Jeden z nich je velmi nepopulární, je to, možná jste o něm slyšeli, je to pozměňovací návrh poslance Kotta, který se snaží vlastně prolomit ochranu
zvláště chráněných druhů, že při jakýkoliv lidský činnosti vlastně by se na to nemusel brát zřetel. Já naopak jsem připravila pozměňovací návrh, z kterého mám radost a věřím, že bude mít podporu, a ten se týká povinnosti náhradní výsadby. To znamená, když v Praze někdo pokácí stromy nebo v jakémkoliv jiném městě, tak bude povinen za to vysadit nové stromy, což dneska není. Dneska jenom může, v tom zákoně napsaný může a ne musí. Takže já tam vracím to, předřív to tam bylo, že musí dát tu náhradní výsadbu a v případě, že proto není dost prostoru, tak musí zaplatit nějakou adekvátní částku do rozpočtu té obce a ta z toho potom může právě financovat něco, nějaký zelený projekty nebo nějakým způsobem to nahradit. Potom, co se stalo, že právě pod tou covidovou krizí se stalo, že do invazního zákona byl jako pozměňovací návrh nahraný myslivecký zákon, což je prostě velký zvěrstvo, legislativní, prostě naprosto neskutečný, ale už to tak je a my se s tím musíme vypořádat a já jsem vás chtěla, vás, které zajímá myslivost nebo ochrana třeba zvířat v lese nebo vůbec lesní hospodářství, protože na to ta myslivost má velký vliv, tak budeme pořádat příští týden 16.3. od 1 hodiny videokonferenční kulatý stůl na to téma v Poslanecké sněmovně. Takže kdo máte zájem, tak mi napište a my vám pošleme přístupový právo, abyste se toho mohli účastnit. Já k tomu mysliveckému zákonu, který byl takto divně vpašován do té invazní novely, dávám 3 pozměňovací návrhy a zmíním jenom jedno, který je takový hodně jako pro mě důležitý a je to zákaz norování liščat. Ti z vás, kteří se zabývají ochranou zvířat, tak vědí, že to je prostě brutální praktika myslivců, kde prostě pustí psy na úplně čerstvě vylíhlá mláďata do nory. Nebudu rozvádět to prostě. Takže proti tomu jeden z těch mých pozměňovacích návrhu míří a už teďka mám proto sehnanou docela velkou podporu, takže má velkou šanci. Potom další legislativa, která je docela významná, je stavební zákon, o které se už zbídil Jakub Michálek a určitě o něm bude mluvit i Ondřej, ale já jsem chtěla říct, že my k tomu dáváme pozměňovací návrh, který má vrátit účast veřejnosti do správních řízení, protože to je pro nás, pro Piráty, důležitý téma. A další legislativa je, ta se týká odpadů a ti z vás, kteří se zajímají o odpady, tak bych vás nasměrovala na Františka Elfmarka, který je zpravodajem této legislativy a týká se to zákazu speciálních plastových výrobků, zvláště zaměřeno na jednorázové plasty. Takže to si myslím, že je velmi důležité, i když v dnešní době ty jednorázové plasty se ukazuje, že prostě jsou nenahraditelné, když prostě je potřeba se chránit před tím virem. Takže to je za mě všechno a zdraví. Moc děkujeme, Aně. Tak a ještě tady máme Ondru Profanta a Honzu Lipavského. Zeptám se, pánové, kdo budete chtít následovat. Kdo toho má víc? Kdo to má zajímavější? Jak ani jeden nechce. Dobře, tak já to vezmu. Já můžu. Výborně, děkuju. Sice Honza má Dukovany, a tak já vás budu chvíli nudit a pak Honza přijde k zajímavým Dukovanům. Já to vezmu jenom stručně po tématech, abych vás doopravdy nenudil. Samozřejmě se ozvěte, kdyby vás něco zajímalo víc do hloubky. Takže byl zveřejněn katalog služeb, což je vyhláška od ministerstva vnitra, která je podle zákonu o právu na digitální služby a je to klíčová vyhláška pro to, aby e-government v této zemi fungoval. Samozřejmě je absolutně děravá, protože tam nejsou služby. Některá ministerstva se dokonce přiznala, že žádné služby občanům neposkytují. Což je teda lež, ale vlastně ještě horší je to přiznání toho, že minister podepíše papír, na kterém napíše, že žádné služby občanům neposkytují. Tak to jsem samozřejmě kritizoval a bavil se o tom s lidma znitra. Na druhou stranu postoupil sněmovní tisk 756 depo, zítra budeme mít třetí čtení, to hodně ještě pročistí digitalizace a portál Pražana a podobně. Dále jsem byl na schůzce na Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže společně s Arielou Šípovou, kde jsme řešili to, aby se veřejné zakázky lépe metodicky vedly. To znamená, aby jsme netrestali za formality, ale naopak trestali za zlodějiny.
Myslím si, že se tam teď pohlo trochu k lepšímu, tak uvidíme, jestli ten směr vydrží. My to s Arielou v rámci naší skupiny veřejné zakázky budeme určitě sledovat. No, v úterý jsem měl vystoupení k panu ministru Hamáčkovi ohledně policie a elektronických povolenek na propuštění mezi okresy, kde policie se prostě rozhodla porušovat zákon a měla absolutně špatně nastavenou komunikaci, vůbec problém neřešila věcně. To se snad podařilo částečně odstranit, ale ne dostatečně. Takže, nebo jako prostě to je ještě potřeba řešit, ale hlavně to ukazuje na to, jak moc jsou v zajetí analogového myšlení a vůbec nepřemýšlí o tom, jak ulehčit život občanům. No. Jak už bylo řečeno, tak taky proběhlo to třetí čtení toho vojenského zpravodajství, těch černých krabiček v internetu. Naštěstí černé krabičky jsme víceméně odstranili. Ještě, co nebylo řečeno, že nám s tím pomáhal hodně Honza Lipavský právě. A ta nová verze zákona je výrazně lepší. My jsme pro ní nehlasovali, ale teda musíme říct, že ona preferuje smlouvy, to znamená ta rozvědka, namísto toho, aby někam autoritativně umístila krabičku, která bude blackboxem, tak uzavře s operátory smlouvu a řekne třeba, my tady chceme sledovat, a v té smlouvě bude zcela jasně napsaný, tady chceme sledovat tohle a vy nám přidáváte tyto metadata. Ty metadata jsou v zákoně přímo určený, definici jsme vytvářeli my, tu od nás vojenské zpravodajství převzalo, a díky těm smlouvám to bude výrazně lépe auditovatelné, což je v téhle oblasti strašně důležité. A samozřejmě taky se výrazně líp obrací na to, že ve smlouvě je něco špatného, protože je tam hmotný důkaz. Zatímco když třeba by operátor přišel a řekl, my máme podezření, že ta krabička dělá něco špatného, tak mít k tomu důkazy a nějak to eskalovat třeba na komisi pro vojenské zpravodajství by bylo téměř nemožné, což vám asi potvrdí Honza, který v té komisi sedí a prostě je to skupina poslanců, jo, takže to, není to jako odborné plénum, které by vyhodnocovalo nějaké náznaky ze síťového provozu nebo něco podobného. Ještě, co já mám sice v gesci v rámci rezortního týmu místní rozvoj, ale příliš jsem to neřešil, stavební zákon. Tam bohužel byla schválená předloha, kterou jsme nechtěli, my jsme podávali alternativní, ale nepovedlo se, no, budeme ještě podávat další pozměňovací návrhy, ale není to dobré, nicméně zase naštěstí jsme to odložili na dalších 30 dní, takže to nebude nějak extrémně platit. A poslední věci jsou vlastně shodné s Jakubem. Já vedu, nebo spoluvedu, my jsme vždycky dva vedoucí, jeden za Piráty, jeden za STAN, ETK, expertní tým koalice veřejná správa e-government, kde jsme taky pracovali na našich programových bodech. Víceméně si myslím, že je to velký úspěch, protože většina těch bodů byla převzata z pirátského programu, ty už připravené, takže si myslím, že to by Piráti s tím měli být spokojení. Jediný bod, který jsme nepsali, je soukromý, ale ten napsal Olda Kužílek tak skvěle, že si myslím, že by nikdo nepoznal, že to psal Staňák. Takže já si myslím, že tam máme supravě našlápnuto. A stejně, a opět stejně jako Jakub jsem řešil to nominační řízení v rámci toho rezortu, takže tím jsem se taky docela dost zabýval. Tak to bylo letem světem, samozřejmě, kdybyste chtěli k čemukoliv podrobnosti, tak se ptejte a já vám je rád řeknu, proto tu jsem. Tak otázek už tady několik máme, ale ještě dáme prostor Honzovi Lipavskému. Tak Honzo, máš taky krát. Děkuji za možnost vystoupit. Určitě můžu potvrdit, že u toho vojenského zpravodajství se nám podařilo najít kompromis a obě strany nějakým způsobem musely trošku ustoupit jaksi ze své retoriky a toho pojetí, ale ten výsledek je poměrně slušný. Nás to zase posunulo v tom, že jaksi jsme zavnímali význam a důležitost kybernetické obrany, což když si vezmete, že kybernetická bezpečnost je, že máte zabezpečený počítač nebo ten konkrétní systém, tak kybernetická obrana se na to dívá vlastně jako na celý ten kybernetický prostor a to je to, co ti vojáci nebo co je vlastně stát potřeboval
tímto zákonem ošetřit. Ale hlavní práci na tom odvedl Jakub a teda Ondra a Franta. Když budu mluvit o svých věcech, kterým se teďka věnuju v posledním období, tak je to příprava na volby, ať už ve volebním štábu, nebo vlastně z hlediska přípravy programu, kde jsem vedoucí za ETK EZO, Evropa zahraniční obrana, takže to je velký balík vlastně tří rezortů. Dále nám leží ve sněmovně Dukovany, kde se důvodně domníváme, že to je od začátku vlastně celé konstruované, aby tu zakázku dostal Rosatom, ruská státní agentura. Ta pozice Pirátů v tuhle chvíli je taková, že my jádro a priori neodmítáme, ale chceme, aby to dávalo ekonomický smysl, aby to nebyla černá díra na peníze a aby se to vysoutěžilo s dodavatelem, který bude mít nějakou perspektivu a nebude nás moci vydírat. Takže to je i ten geopolitický argument. Pokud by to někoho zajímalo více, tak Petr Třešňák se svým týmem připravil i web jadro.pirati.cz, jsou tam nějaké informace, průběžně se to doplňuje. A jinak teď je to ve stavu, že o tom diskutujeme ve sněmovně a vlastně ministr Havlíček místo toho, aby řešil koronavirus, tak tam sedí a mlčí, protože samozřejmě na ty naše otázky se mu nechce vůbec odpovídat, protože jsou poměrně nepříjemné. Vidíme, jak dlouho ta situace bude trvat. Požádali jsme teďka o svolání různých schůzek a výborů, jako mají šanci s tím ještě nějak pohnout. Jinak jsem se věnoval tedy jiným aktivitám, než které jsem zatím zmiňoval, taková ta tradiční zahraničně politická agenda. Promiň, ale už 10 minut přetahujete, takže já tě budu muset nějak utnout. Tak já řeknu dvě věty. Řešil jsem Adama Vojtěcha, který prostě se rozhodl, že bude velvyslancem ve Finsku a vláda ho tam jmenovala. Řešili jsme Bělorusko, Solidaritu a také se konal virtuální sjezd něčeho, co mu se říká 17+1, což je kooperace Číny a států střední a východní Evropy, kde se Česko účastní, takže jsem k tomu vydal článek na deníku Referendum komentář. A já všechny tyhle ty aktivity mám trošku ještě více rozepsané, takže potom na forum to vložím, budou tam i odkazy, tak si to každý na to může podívat. Jo? Děkuji, Honzo, za report. Dan už se tady v mezičase přihlásil o slovo a my jsme byli domluveni, že si tu moderaci v průběhu programu předáme, takže tímto se s vámi rozloučím z improvizovaného virtuálního studia a případné otázky a další průběh programu už si odmoderuje Dan. Díky moc, Míro, díky moc, Honzo a všichni poslanci. Já teda v uvědomí toho, že opravdu jsme se zpožděním, tak bych jenom přečetl jednu otázku na Jakuba a jednu otázku na Danu. Jakube, jestli budeš moci se připojit, máme tady dotaz ke covidové krizi, jestli se čeká, že budou i úředníci pravidelně testovaní podobně jako zaměstnanci firem, a jestli se lze očekávat tvrdý lockdown, ať už to znamená cokoliv. Jakube? Tak my jsme k těm úředníkům, tam je ta situace skutečně problematická, protože tam nastal takový v uvozovkách fuck up, kdy tam byly omezený úřední hodiny, všichni byli doma na home officeu a pak je tam zase nahnali. A nevím o tom, že by fungovalo to povinné testování úplně tak, jak má fungovat. Například u nás ve sněmovně, tam jsme se museli vyloženě domáhat toho, aby zavedli testování poslanců. A když zavedli testování poslanců, tak to neumožnili testování asistentů, kteří tam v některých případech musí být taky na místě. Takže a s odůvodněním, že prý na to nedostali peníze od vlády a že si to máme my vyjednat od vlády, aby jsme dostali peníze na testy. Takže je tohle to je pořád problém a samozřejmě to řešíme. Pokud je o tvrdý lockdown ala zákaz vycházení, tak to tu už do značné míry máme. A pokud je o zavření továren, tak to si myslím, že zavření továren bude až velmi poslední věc, ke který vláda přistoupí a z toho důvodu, že tam jsou různý prostě jako vazby a zájmy. A já si teda, můj osobní názor asi znáte, jsem ho říkal mnohokrát,
prostě testovat nebo zavřít. To v situaci, která rozhodně není dobrá, vláda to prostě spackala, že nás sem dostala tím, že popírali druhou vlnu a tak dále. Děkuju, chce se vyjádřit Ondra. Já jenom doplním Jakuba, protože se často setkáváme s hoaxem, že my to nějak ovlivňujeme. Ty opatření vyhlašuje vláda. Lockdown, případný fabrik, musí udělat vláda, nikoli v sněmovna. Jo, jenom abyste věděli, že často nám píšou lidi, kteří to mu vůbec nerozumí. Děkuji moc za vysvětlení a ještě teďka ten dotaz na Danu a ke stavebnímu zákonu, přesně řečeno, k té výsadbě stromů. Honza Bartko se ptá, jaké nástroje dostane státní správa k tomu, aby tu náhradní výsadbu za vykácené stromy stíhala kontrolovat. V současnosti tu povinnost moc nemá a spousta přikázané výsadby není realizována. Jak je to vymyšleno? Tohle jsou stromy, které jsou povolovány, to znamená, jsou to ty stromy, které mají nějaký průměr ve výšce, to znamená, že to jsou nějaký perspektivní stromy, které mají velkou hodnotu a na který úřad vydává povolení ke kácení. Povolení ke kácení mimo les, to znamená, že je má evidovaný a ty úředníci chodí dívat se na ty stromy, než to povolení vydají, to znamená, že oni jako o tom jedí. Jo. Dano, já si myslím, že ta otázka není o těch vykácených stromech, ale jak si o té výsadbě, jak se zkontroluje, že skutečně proběhla a vynutí, že proběhne. Jo, v tom městě to prostě má povinnosti prostě úřad, orgán ochrany přírody a krajiny nebo orgán ochrany, no, prostě úřad. Jak to zajistit, aby to dělal líp? Oni by správně měli mít pasportizaci, měli by to prostě sledovat, měli by tu kontrolu dělat dokonce 5 let, protože ten, kdo to vysazuje, tak má povinnosti následný péče. Jo. To, že to ty úřady nedělají některé, to je pravda, ale většina, co vím, tak to dělá třeba tady na Praze 9, ta úřednice opravdu chodí. Je fakt, že ne úplně kontrolují tu náhradní, tu následnou péči. Jo. Ale to jo. Je věc opravdu úřadu. Děkuji moc. Děkuji moc za odpověď a děkuji všem poslancům. Už předáme slovo dalšímu bodu programu, takže díky, hezký večer. A máme tady s námi Lukáše Wagenknechta, který se připojil se svým raportem za senátní klub. Takže Lukáši, máš slovo. Ahoj, Dane, ahoj všem. Já zkusím ten časový zkus malinko zmírnit, takže budu velice úsporný časově, protože hodně věcí, které vlastně tady říkali kolegové ze sněmovny, vlastně se dostává k nám a v nějaké fázi to řešíme, takže tam se hodně propojujeme. Já teda řeknu ty nejpodstatnější věci, které jsme my s Adelou vlastně řešili posledních 14 dnů. Tak první věc, která bude taková, trošku budu tady v některých věcech trochu kritičtější, a byl tam pandemický zákon, asi jste všichni zaregistrovali to, že pod tlakem pana premiéra se musel přijmout na extrémně krátkém časovém čase pandemický zákon s tím, že bude platit vlastně od pátku minulého týdne, pak se to všechno vlastně změnilo. My jsme byli v tom postavení do toho senátoři toho, že byla nějaká dohoda na úrovni, já nevím, jestli sněmovny nebo skaka té jako politické reprezentace jako by na úrovni sněmovny a vedení politických stran, kde se něco dohodlo a s náma to nebylo, bohužel, jak jsme se jako nekomunikovali úplně napřímo, takže nicméně k nám došel ten text, který jste asi všichni viděli a je hodně kritizován z hodně stran, jestli jste to viděli. My jsme se teda maximálně snažili to napravit. Já jsem vzal tu iniciativu a udělali jsme několik pozměňovacích návrhů, které teda nás to utužilo v Senátu, Piráty a Starosty. Tam byla hlasovací většina, všichni starostové a všichni Piráti, nebo vlastně celý náš klub, jakoby, který máme s Václavem Láskou, hlasoval pro ty pozměňovací návrhy, ale KDU, ODS, ANO a ČSSD to všechno zamázla. Nicméně my se nebudeme vzdávat dál, protože ten zákon je velice nekvalitní. Řeknu pár věcí, které se už od té doby opět udály. Už myslím, že pan Polčák inicioval první ústavní podání na ten pandemický zákon v té oblasti, že v tom zákoně jsou umožněné nějaké náhrady, které byste potenciálně jako podnikatel nebo ten, kde je omezen, mohli požadovat po státu pouze takzvaných skutečných nákladů, které jsou relativně opravdu skoro nulové. To je třeba, když vám se zkazí pivo, tak ho vlijete do kanálu a tak dále. Nechci to hodně zjednodušovat, ale musí v tom čase. Takže už je vlastně první podání v běhu a bude během několika dnů půjde k ústavnímu soudu podání na pandemický zákon, ale bylo tam mnoho dalších věcí. Nám se třeba nelíbily fakt vysoké pokuty ve fázi, kdy ten podnikatel může být nějak omezen, takže my jsme tam napravovali nějaké vyjasňování terminologie, aby nemohl být ten zákon zneužitý. Pokoušeli jsme tam nějakou formou zmírnit pokuty a i ty náhrady škody a pak případně další věci, které se týkají například zneužívání osobních dat při používání aplikace, kterou bude ministerstvo zdravotnictví moci řešit.
Tak to je první věc, že jsme se teda opravdu jakoby snažili ten senátor vrátit zpátky. Já teda mám strašně několik pozitivních reakcí na senátory, že se aspoň pokusil něco udělat, protože v té sněmovně to prošlo, bohužel prošlo. Stalo se, pojďme dál. Já připravuji pozměňovací návrh k tomu zákonu, který doufám do 17. stihneme dát na plénum, takže senát vyvolá de facto novou vlnou toho nějakého posunutí v čase, aby ten pandemický zákon, až bude využitý, nemohl být vládou zneužívaný. Doplním jednu věc. Sebelepší zákon, sebehorší vláda může vždycky zneužít. Takže bohužel, kdyby ten zákon byl 100% dobrý, tak naše vláda zneužívá právo. To je druhá věc, kterou tady já navážu na naši ústavní žalobu. Mluvili jsme o ní už několikrát. Jestli jste nezaregistrovali, opět nová omezení vlády, které jsou vůči všem subjektům, které jsou omezeny, vlastně jsou úplně stejně aplikovaná, takže vlastně je to deprese trochu, ale to právo vlastně zneužívá. Teďka zmíním krátce o Adele, která se snažila teďka pomáhat, a to jste asi dneska zaregistrovali, ten příspěvek na takzvanou izolačku, paní ministryně Maláčová, úplně šílený název, tak Adela se snažila to napravovat, my jsme to napravili, vrátili do sněmovny, která to zvojtila, tak jsme to dneska opět hlasovali znova, prošlo to už v nějaké fázi, nemyslíte optimálně, aby byl třeba pro vyšší výši, ale aspoň něco máme hotového. Tak, co bude dál, jakoby jenom jeden zákon, který zmíním, abych vás trochu pobavil, protože to je trochu depresivní období, tak teďka k nám přišla ze sněmovny jedna novela zákona o zadávání veřejných zakázek, kde pan, myslím, že Mlátička Vondráček navrhuje, aby státní hmotné rezervy další půl rok mohly zadávat bez jakýchkoliv pravidel z důvodu pandemie v uvozovkách. Tak jsem to malinko dneska tweetnul, že se mi to úplně nelíbí a už jsem dostal krásný telefonát od pana Švagra, ředitele státních hmotných rezerv, a začal na mě řvát, tak jsme si to vyjasnili, že opravdu ten zákon je špatně napsaný, tak to budeme se snažit nějak buď to upravit, anebo to budeme chtít jako zamáznout. Není možné, aby tady probíhalo to, co dělá pan ministr vnitra, když tady nakupuje do nějakých offshoreů tady antigenní testy, nebo pan de facto ředitel Švagr nakupuje pod pana Horáčka nebo jeho firm, který je zpřízněn s paní Schillerovou, a je to de facto skoro už trestně odsouzený člověk. A poslední, kterou zmíním, a to je tady navážu na Honzu Lipavského téma jádra. Já teda neberu primárně to téma jakoby Rusové Čína, což taky důležité téma, ale nicméně budeme mít v úterý podvýbor pro energetiku senátu. Já budu zpravovat tento tisk, který ještě není hotový, a bude tam teda i zástupce ČEZu, ministerstva, a já se teda mimo ty věci ohledně rozkrývání vlastnických struktur a bezpečnosti budu ptát na další podstatné věci, které mě budou zajímat. První z nich je, jestli teda opravdu, jak je garantovaná ta výše ceny megawatt hodiny za jednu megawatt hodinu, která nějakou formou velice opravdu strašně je důležitá pro to, aby to jádro vlastně bylo realizovatelné, aby nebylo předražené. A druhá otázka bude, jestli pokud to předražené náhodou bude, co se v České republice stává, že takové projekty bývají předražené o miliardy, jestli to bude garantováno tak, že to nezaplatí český daňový poplatník. To jsou dvě základní témata, plus samozřejmě to ostatní, co tady už padlo přede mnou. Za mě asi velice krátce v kuse, protože mohl bych mluvit hodiny, ale čas jako není, tak jsem zkusil vytáhnout to nejpodstatnější, co mě napadlo, že by vás mohlo zajímat. Tak. Super, moc děkuji za ten obsáhlý raport. Přiznám se, že na některé věci bych se sám rád zeptal, ale vzhledem k tomu, že dotazy nejsou a času je málo, já ti strašně moc poděkuji za tu práci a za ten raport a posuneme se asi k dalšímu bodu, co říkáš. Jo? Mějte se hezky, držím palce, hlavně zdraví a pevný nervy a humoru si udržte trochu aspoň všichni. Zdravím, ahoj. Díky moc, Lukáši, a já přecházím k dalšímu bodu, a to je raport našeho magistrátního zastupitelského klubu a vítám tady předsedu zastupitelského klubu Viktora Mahryka. Ahoj, Viktore, máš slovo. Ahoj, děkuji za slovo. Já si zkusím nazdílet prezentaci. V mezičase tě upozorním, že dle mých informací a mého vzdělání raport je pozitivní psychologická vazba. Nejedná se tedy o report, ale je to psychologický pojem. Tak, a nyní tedy k reportu za zastupitelský klub. Mám tady dva body, které jsou sice nezařaditelné do gescí, ale myslím si, že jsou docela důležitý. Jedno je, že jsem vyhlásil výběrko na člena dozorčí rady dopravního podniku. Jedná se o člověka, který by měl zastoupit Ivo Vašička, který díky úspěchu v krajských volbách je nyní, by došlo ke kumulaci funkcí, takže on bude končit a my hledáme tedy místo něj nového kolegu do dopravního podniku. Druhá věc, která je docela čerstvá, ale myslím, že je docela důležitá, je, že Praha se spojila v boji proti pandemii koronaviru. Spočívá to v tom, že včera rozeslal
primátor Zdeněk Hřib dopis Pražanům. Ten byl ve spolupráci s městskými částmi zveřejněn všude možně, takže můžete se ho přečíst na většině webových stránek městských částí. Můžete se ho samozřejmě přečíst i na webu Prahy. A vzhledem k tomu, jaká je aktuální epidemiologická situace, tak bych vás chtěl požádat, zda byste mohli tento dopis v podstatě sdílet také. Můžete k tomu využít třeba profil Zdeňka Hřiba, kde má ten dopis citovaný, nebo se k němu jakkoliv dostat a prostě ho sdílet i ve vašem kruhu. Tak, když se podíváme na jednotlivé gesce, tak první tady mám IT a Smart City. První věc je, že se dokončila analýza inovačního ekosystému v Praze. Na tom jsme spolupracovali s týmem odborníků pod vedením Petra Sušky z Fraunhofer institutu. Čili ten dokument je dokončený. Další krok je, že se bude pracovat na implementačním projektu, kdy budeme demonstrovat svou akceschopnost a s nějakými privátními partnery, což jsou typicky banky, platební společnosti, výrobci, tak spustíme nějaké pilotní projekty. Druhá věc, zvažujeme účast jako Praha na světové výstavě Expo v Dubaji. Bude to hodně záležet na tom, zda se nám podaří najít třeba silného partnera, případně jaké budou limity Prahy pro tu účast. Nicméně jsme předběžně domluveni na spolupráci s Univerzitou Karlovou a ta témata by se měla týkat technologií, umělé inteligence, vesmírného výzkumu a vzdělávání. Jinak připravujeme launch české verze vzdělávacího portálu Elements of AI. Tento spuštění by mělo proběhnout 25. března. V životním prostředí zde mám dvě věci. Praha chce skončit s uhlím již v roce 2033, což je oproti vládnímu návrhu o 5 let dříve. V Liboci vyroste nová komunitní zahrada Liboza. Hlavní město Praha vypůjčilo pozemek. Já už se o tom mluví hrozně dlouho, já se těším, můžu mít kousek od baráku. Tak, územní rozvoj, v Suchdole vyroste nový lesopark, zhruba na rozloze 313 000 m2. Došlo ke změně územního plánu, na místo orné půdy tedy bude les. Taky jedno z velkých témat, v podstatě ledna a února bylo zástavba nebo výstavba na náměstí Miloše Formana u hotelu Intercontinental. Bylo to i na zastupitelstvu, kde jsme nicméně nepřijali usnesení, ale Rada hlavního města se pak vyslovila nesouhlas s tou budovou, která má vlastně vzniknout na rohu Pařížské a právě náměstí Formana. Co se týká bydlení, tak jsme podpořili městské části při řešení dluhu nájemníků. Konkrétně na Praze 3 a 7 jsme poskytli dotaci na financování pozice referenta pro podporu nájemních vztahů. Co vím, tak Adam oslovoval více městských částí, ale tam pravděpodobně nedošlo k dohodě. I jsem viděl docela nějakou vtipnou reakci, že nestojí o místo pro kamarády Adama Zábranského. Bylo takový jako zvláštní. Nicméně na těchto dvou městských částech ta pozice referenta vznikne a samozřejmě bude i na magistrátu taková referentka. Dále jsme spočítali, že jen za rok 2020 Praha poskytla bydlení 93 rodinám v nouzi, ve kterých žije 2211 dětí. Je to v rámci vlastně toho projektu, že by děti neměly bydlet na ubytovnách, tak tímhletím jsme těm rodinám s dětmi pomohli a mají konečně tedy bydlení v normálním prostředí, ne v ubytovně nebo v azylovém domě. Co se týká transparence, tak jsme schválili úpravu pravidla zadávání zakázek malého rozsahu pro Prahu. To znamená, že od léta se budou zakázky nad 500 tisíc soutěžit otevřeně. V 7 významných městských společnostech jsme schválili usnesení rady, že by měli implementovat protikorupční, takzvané protikorupční ISO. A
nově nasadili CityVizor městské části Praha-Libuš a Praha-Zbraslav. Na adrese cityvizor.praha.eu se můžete tedy podívat na otevřená data, která poskytuje Praha a některé městské části. V oblasti školství finišujeme žádost o 560 milionový projekt implementace krajského akčního plánu 2, v rámci kterého budeme řešit a například rekvalifikační kurzy na odborných školách a přípravu zákona o celoživotním vzdělávání. Jsou tam i inkubátory studentských startupů, manažerská a pedagogická akademie pro pražské ředitele a případné zájemce o ředitelské posty. Podali jsme 50 žádostí do výzvy OP ŽP, která nám pomůže snížit energetickou náročnost školských budov a připravujeme konferenci ke kybernetické bezpečnosti a distančnímu vzdělávání. Co se týká podpory podnikání, tak společně s Opero, Google, T-Mobile a dalšími jsme připravili web dotoho.pro, což bude mentoringová platforma pro pražské podnikatele. V oblasti sociálních věcí tak došlo k výměně, nebo respektive ukončil svou funkci pan Klinecký, nyní je zástupcem na odboru sociálních věcí paní Alice Mesková. Co se týká výběrka na nového ředitele, tak to už bylo ukončeno a brzy snad vám řekneme i nové jméno, bude se měnit i obecně struktura celého odboru. Pak tady Eva napsala, že se nám podařilo skvěle zvládnout mrazivé období únor a je tam, hlavně se sluší poděkovat všem, co přispěli svým oblečením a botami do různých denních a nočních center. Jinak Eva Horáková, proběhlo to i médii, řešila kauzu domova seniorů Elišky Purkyňové, kde došlo k významným úmrtím seniorů, tuž mi tam zemřelo 36 seniorů, kolem 80 jich bylo nakažených. Tuším, že to je rekord v celé České republice. Nyní to vyšetřuje kriminální policie, tak uvidíme, jak to dopadne. Vzhledem k tomu, že to téma převzala policie, tak my to asi teďka nikdy dál otvírat nebudeme. Aktuálně CZ aktuálně vydalo článek o smlouvách uzavřených ředitelkami v domovech seniorů s jedním lobbystou, teď s nimi vypadlo jméno. Budeme to šetřit a pokud se opravdu prokáží pochyby, tak ty dvě ředitelky budou muset pravděpodobně odejít. Šlo tam o to, že ten podnikatel jim jednak zapůjčil auta pravděpodobně pro osobní potřebu a ty domovy seniorů potom s ním uzavíraly smlouvy na dodávání různých služeb, což je přinejmenším podezřelé. Tak v oblasti zdravotnictví samozřejmě největší téma je stále očkování. Budou se otvírat velkokapacitní očkovací centrum v Kongresovém paláci na Praze 4. To je naplánováno zhruba na polovinu března. Ke konci března by se měl zahájit provoz v očkovacího centra v O2 aréně, který zajišťuje ústřední vojenská nemocnice. Nyní se začalo očkovat další skupiny, terénní pracovníci, domově pečovatelskou službou, záchranáři, hasiči, policisté. Pokud máte pocit, že spadáte do zdravotní nebo sociální oblasti a že by vaši zaměstnanci měli být očkováni, tak se ozvěte Evě Horákové. Praha má 38 očkovacích center. Bližší informace o očkování získáte na adrese očkování.praha.eu. A co se týká pohřebnictví, tak Pražská správa hřbitovů má nového ředitele Martina Červeného. Budeme mu držet palce v této době. Samozřejmě pohřebnictví je poměrně vytížený obor, tak snad se mi bude dařit. A to je z mé strany všechno. A pokud máte nějaké dotazy, Děkuji moc, Viktore. Objevil se tu jeden dotaz od Vaška Vyslouze z Prahy 9. Jestli jste přemýšleli o účasti na UN Climate Change Conference of the Parties COP26 v Glasgow, která je teda, jsem si našel letos, naplánovaná na listopad.
kde by teda šlo představit náš formující se klimatický plán, tedy klimatický plán Prahy. Padla o tom už zmínka? Abych řekl pravdu, nevím o tomhle tom. Budu to muset zjistit u Tomáše Moruňáka, jestli o tom ví víc. A zkusím zjistit do příští krajské schůze. Věřím, že to zase tak nespěchá, když to až v listopadu, takže snad příště přinesu informaci. Díky moc, tak to bereme jako podnět a další otázky tady nejsou. Takže tím to asi uzavřeme. Máš ještě nějaký vzkaz? Jenom doufám, že mi pochválíte kytky, který jsem si nechal tady za sebe dát, inspirován Jakubem Michálkem. Tak přeji vám hezký večer a hodně úspěchu v příštím měsíci. Díky moc, Viktore. Tak, díky všem a díky za trpělivost našim dalším hostům. A to vidím tady připojenou Blanku Charvátovou a Simču Bartovou, dokonce i Pavla Buršíka, našeho koordinátora, který se stará o nováčky v krajském sdružení, takže jim tímto dávám slovo. Kdo z vás chce začít? Ahoj, tak já si slovo vezmu jako první. Já bych v prvé řadě teda chtěla poděkovat za možnost vystoupit na dnešní krajské schůzi, moc si toho vážíme. Já jsem tady společně se Simonou a Pavlem, abych vám dneska představila, co vlastně, kdo a co je tým práce s lidmi u Pirátů. Je to vlastně tým nadšenců pražských Pirátů, kteří se zhruba před rokem rozhodli, že je třeba začít pracovat směrem dovnitř Pirátů. Mimo jiné pracovat na našich vztazích, vzájemné komunikaci, prostředí, ve kterém se společně pohybujeme. Mezi tady ty Piráty můžeme jmenovat třeba Martina Ardena, Lindu Neubergovou, Simonu Bartovou, Bobo Holou, Nelu Gutmanovou nebo třeba mě. Nejviditelnějším výstupem byl Černový Pyretekon. Kdo jste se ho účastnil, tak si třeba vzpomenete na Vráťu Kalendu a jeho Tyrkisové organizace, což je jedno z témat, kterému se nyní na jaře budeme trošku více věnovat. Následně jsme se spojili s našimi koordinátory, Pavlem Buršíkem a Davidem Rauscherem, a začali jsme společně přemýšlet, jak lépe a efektivněji zapojit nejen nováčky, ale i třeba spící piráty, kteří nejsou tolik aktivní a jsou třeba spíše v podpalubí než na palubě. Uvědomujeme si, že letos i příští rok nás čekají náročné měsíce, kdy bude třeba každého z nás a je třeba, abychom se začali trošku více zapojovat a být aktivní. Takže teďka bych ráda předala slovo Simoně, aby vám řekla, kdy a kde se s námi můžete potkat, a Pavlovi, aby vás seznámil, jak se můžete zapojit do projektu Průvodce nováčka. Já děkuju. Ahoj všem, hele, Blanko, řekla jsi to moc hezky, děkuju. Já chci jenom říct jednu věc, já jsem strašně ráda, že jsme se zase začali scházet vlastně lidi z MSek, který mají na starosti nováčky, nebo tam něco koordinujou, nebo se starají o lidi, takže chci říct, že my se vlastně vídáme každý sudý pátek od 5 hodin a vítáni jsou úplně všichni a máme pocit, že vlastně než začnou volby, takže už budeme jako dobře připravený s klukama, koordinátorama a s ostatníma. Já doufám, že se vám to jako bude hodit, ty zkušenosti, které tam sdílíme. Podařilo se nám nastartovat spolupráci mezi napříč MSkama a snažíme se tu zpětnou vazbu sbírat a zároveň tu dobrou praxi, která na některých těch MSkách vzniká, nebo doufejme skoro už na všech, tak dávat dál. A pokud má ta kampaň být tak velká, jak je slibováno, tak opravdu je potřeba, abychom byli všichni. Tak jo, děkuju, Pavle, můžeš, máš to, budeš to mít. Já jsem byla krátká. Já se taky pokusím nemluvit moc dlouze, promluvil bych o dvou projektech, do kterých vás zvu, do kterých se můžete zapojit. První je, jak Blanka zmiňovala, Průvodci nováčků. Určitě těch průvodců hledáme hodně. Je to plurál, nikoliv singulár. Navazuje to vlastně na mentoring, který fungoval u Pirátů a s kterým mají mnozí dobré zkušenosti. Tedy Piráti, členové, ideálně ti trochu zkušenější, ale není třeba být té straně 5 nebo 10 let, tak se mohou zapojit a mohou pomáhat zájemcům o Piráty, případně novým členům s tím, aby se jim podařilo se lépe rozkoukat, aby se necítili tak třeba osamoceni, aby když by byli zmateni z našich procedur a systémů, tak měli nějakou pomocnou ruku, na koho se obrátit. Samozřejmě snažíme se to dělat i my, koordinátoři,
ale nelze úplně navázat, prostě to není v lidských silách, nějaké jakoby užší vztahy se stovkami a stovkami lidí, kteří se nám hlásí. Už některá propojení proběhla mezi průvodci nováčků a nováčky. Takový průvodce může mít jednoho až třeba pět nováčků a očekává se, že to bude takový přítel na telefonu nebo takový jako rádce, takový trošku parťák, někdo domů prostě jakoby usnadní to zapojení do nějaký nový organizace. Na druhou stranu je to neformální a ani to moc formalizovat nechceme. A ten druhý projekt, ten se týká, nebo je především výzvou pro naše zastupitele, které jsem teďka nedávno obepsal e-mailem, týká se to projektu dobrovolných asistentů zastupitelů. Již asi 15 pirátských zastupitelů mi odepsalo s tím, že zájem mají, přičemž zároveň evidujeme desítky lidí, většinou teda nových zájemců o piráty, kterým jsme v uplynulých měsících nabídli možnost být dobrovolným asistentem. Říkali jsme jim, že by to mohlo být v rozsahu přibližně 4 hodiny týdně, a takoví lidé by mohli pomáhat například s rešeršemi, analýzami, s monitoringem médií a s dalšími věcmi. Přičemž naši zastupitelé nebo případně i další piráti ve funkcích si mohou i nějak nadefinovat, s kým by rádi spolupracovali. A tam ten benefit vnímáme v tom, že to umožní jako růst a lépe se zapojit těm nováčkům. Na druhou stranu to navýší i pracovní kapacity toho našeho zastupitele, který tohle využije. Můžeme ostatně mít těch dobrovolných asistentů i víc. A může to prostě i posílit personálně prostě třeba některá jako MSK a tak, že jakoby přičichne k té komunální politice více lidí. Každopádně, ať už máte zájem o to, či ono, nebo o oboje, ať už byste rádi byli průvodcem nováčkům, anebo byste rádi využili dobrovolného asistenta, také klasicky z řad nováčků, tak se ideálně obraťte na mě, na Pavla Buršíka, pavel.bursik@piráti.cz. Maximálně může chvilku trvat, než k tomu spárování dojde, než projdeme ty naše záznamy, ale myslím, že během několika týdnů bychom se vždycky měli domluvit a sladit si ty očekávání. Tak díky a přeju pěkný zbytek večera a schůze. Já děkuju všem vám třem za představení vaší práce s nováčky a práce s lidmi obecně. Já osobně taky mám výbornou zkušenost s mentoringovým programem, takže mohu všem jenom doporučit. A takovou červenou linku bych rád přidal, že u Pirátů je vždycky spousta věcí, které se dají dělat. Takže pro každého nováčka fakt to není tak, že by nebylo co, kam je zapojit. Stačí se jenom zeptat těch lidí, jako jsme tady právě měli, kteří mají přehled, co se kde děje, a zapojit je na tu správnou adresu. Díky moc. A protože nevidím žádné dotazy, tak se s vámi i rozloučím. Hezký večer. A předám slovo příchozímu našemu zastupiteli Martinovi Ardenovi, který nám představí téma integrace cizinců, které nese. Máš slovo. Děkuji, dobrý večer, zdravím všechny Piráty příznivce a všichni, kteří nás sledují. Já jsem v Praze ve výboru pro národnostní menšiny. A obrátila se na mě, tam tedy řešíme menšiny, nebo respektive 12, 13 národnostních menšin, které v Praze jsou. Máme dům národnostních menšin, ale já chci mluvit o jiné věci. Obrátila se na mě vietnamská komunita svými zástupci a řekli, že mají problém s umístováním svých seniorů, kteří ani často nemluví česky, do domova důchodců nebo do nějakých sociálních zařízení. A oni se totiž dostali do fáze, že v těch rodinách se vždycky dokázali postarat o svoje seniory, ale nyní už je mnoho rodin, které to nedokážou a nemohou. A požádali mne, jestli bych mohl na městských částech zjistit, jestli kdo tam má konkrétně, nebo jestli tam máte taky takové konkrétní případy. Jestli spolupracujete s vietnamskou menšinou na městských částech na té úrovni, jestli máme mezi Piráty nějaké Vietnamce,
už integrované nebo prostě narozené a žijící v Čechách. A já bych rád zjistil, kolik těch rodin, nebo o kolik rodin se přibližně jedná. I když bude sčítání lidu, tak tam není povinnost tam uvádět, že jsou Vietnamci. A potom ještě řekli, že mají problém s pohřbíváním, že mají doma urny a není v Praze žádné místo, kam by mohli pohřbívat svoje blízké, protože jsou buddhisti a je problém se hřbitovy jako takovými. A já jsem řekl, že se na to podívám a že za Piráty bychom mohli začít těmi seniory. I když na Praze 1 jsme zjistili, že vlastně máme tady spoustu večerek, kde bydlí celý rodiny často na černo, ty děti chodí nějak do školy a my jsme si řekli, že se na to podíváme už od toho základu vlastně té mladé generace. Ale vyzval bych Piráty na městských částech, jestli by mi mohli dát zpětnou vazbu, mají-li tam nebo spolupracují-li s vietnamskou komunitou a jak. Moc vám děkuji. Tak jo, já ti moc děkuji, Martine, za tohle oznámení. Sám bych se jenom zeptal, jestli ta otázka je směřovaná víc na místní sdružení, jakožto Piráty, nebo je to víc dovnitřku radnic z hlediska toho, jestli radnice městských částí samotné se nějakým způsobem zvlášť věnují menšinám a vietnamské komunitě. Protože moje zkušenost je taková, že městské části menšiny moc neřeší. Maximum, co jsem právě zažil, je věnování se těm vlastně dětem, který mají jiný mateřský jazyk než češtinu, kde nějaké programy běží, ale v tomhle směru, co si právě zmínil, tak zatím ne. Jak to je přesně myšleno? Ono, ten první krok byl, že já jsem řekl, že se té problematiky ujmu, nebo že jim pomůžu, těm zástupcům vietnamské komunity. A ten druhý krok by byl, že vlastně máme Piráty na městských částech a jinak bych chtěl zjistit, jestli tam jsme ve vztahu s Vietnamci jako takovými. A potom na těch radnicích, jestli umístí vietnamské seniory do svých zařízení. Nebo jestli jsou v pořadnicích. Dobře. Díky za vysvětlení. Věřím, že se ti nějaké odpovědi dostane v nejbližším měsíci a očekávám, že budeme v kontaktu, kdyby bylo potřeba tohle nějak posunout a případně, kdyby z toho vznikla nějaká aktivita, akce širšího rázu napříč krajským sdružením. Děkuji. Díky moc, tak hezký večer. Tím jsme se dostali na konec našeho programu dnešního a já bych vás tedy na závěr rád pozval, až tady skončíme, na Jitsi hospodu, kde bude probíhat, uvidíme, jak široká bude společnost, ale kde bude prostě probíhat klasický pokec o všem možném. Takže Jitsi / hospoda, těším se na vás a hezký večer. Ahoj.